Vítám vás v Říčanech, obci vzdálené 20 km západně od Brna. Toužíte-li podobně, s menší zahradou, posezení pod pergolou či vlastním bazénem, pak vás tato nabídka jistě zaujme. Pozemku je již vydáno i stavební povolení a k dispozici je i schválený projekt. Nic tedy nebrání plnění vašeho snu o novém domově. Více informací o nabídce i samotných Říčanech se dozvíte v popisu inzerátu nebo vám vaše dotazy ráda zodpovím při osobní prohlídce. Neváhejte mě kontaktovat, těším se na setkání s vámi.